Takže lidi, vítám vás u mého dalšího dílu. Dnes si ukážem, jak dávkovač vystřílí ohnivé koule. Takže malinká ukázka. No, někdy to střelí málo, ale někdy úplně daleko. Jak vidíte, střílí to hodně. A pěkně se mi to docela seká. Tak, a teď si ukážem, jak tohle postavit. Takže, co na to potřebujeme? Takže potřebujeme na to páku, dávkováč, rudít, páku. Dvě páky ne. Vychlazený písek, ruditový louč a ohnivé koule. Takže můžeme začít. Takže 2 bloky dáme takhle sem. To na to zatím. Takhle do všech stran. Potom tady. Potom tady ještě jednou a ještě jednou. Sem dáte dávkovač. A takhle ne. Já pomoc. Čítři. Dávkovač. Takhle. No. Tak, do toho dáte, no ještě nebudem tam dávat radši ty koule. No, vidíte, teď to takhle bliká, když to zapneme. Jo, dobrý. A sem na to dáme a musíme to stopnout. Mně se to laguje teď. Tak. To máme a teď stačí do toho dát jenom tu ohnivou kouli, třeba 64. No, zapnete a lítá vám to daleko. Tak, že děkuji za shlédnutí videa. Sice to video bylo malý, ale už se mi to nelaguje, takže nashledanou. Sorry. Takže, no, jestli se vám to video líbilo, dejte like, odběr, nebo napište koment, který video mám natočit. Tak čau.